Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frér a já vás vítám na dalšího videa. Dneska se podíváme na další pokračování naší oblíbené série Hodnotím vaše kanály, takže jsem zcela zvědavý, co nám tady předvedete dneska. Každopádně ještě než se tady do toho vrhneme, bych vám chtěl strašně moc poděkovat za překonání hranice 300 odběratelů, lidi, je to fakt neskutečný. Já vám opravdu moc děkuji, fakt děkuji moc, vážím si toho a doufám, že takhle to půjde i nadále. Nicméně, dneska odpoledne vyjde ještě jedno videjko, které je zcela důležité, takže určitě doporučuji ho zhlednout, protože to bude mít celkový vliv do budoucna. My se teda jdeme vrhnout na naše nové creatory, kteří budou dělat dobrý content. Dámy a pánové, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Jako prvního tady máme, podle mě to je I'm Johnny, herní videa. Už jenom z toho názvu můžete poznat, že se bude jednat o herní kanál, který bude natáčet nějaká speciální videjka a odběry tomu samozřejmě nasvědčují. A mně se strašně líbí, když se objeví někdo, má víc odběrů jak já a chce po mně, abych ho zhodnotil. Nemělo by to být opačně náhodou? Každopádně, už na první pohled nám tady krásně vyjede parodie Fyzista Planeta Zombie. No, samozřejmě všichni na tom těžíme, že jo, takže není úplně problém čas od času si udělat i mimo téma videjku. Nicméně, díval jsem se na střih videí, díval jsem se na zpracování, je to fakt boží, nechápu, jak to může mít jenom tolik zhlédnutí, jako ty videa si zaslouží mnohem víc. Jasně, jsou tam takové menší mezerky, že třeba ten střih by mohl být ještě trochu lepší, ale to bych se s tebou musel hádat, protože já nejsem o nic lepší. Kdybych měl ten kanál porovnat se mnou, tak já už jsem někde tam dole úplně, čau, jo, a ty si tam někde nahoře nazar. Takže asi tak jako jo, každopádně k tomuhle kanálu není co vyknout, ta grafika je nádherná, jak logo, jo, ten banner, prostě to je všechno úžasné, jo, tady ty odkazy, úplně suprový, takže já, za mě jako, já si myslím, že úplně v pohodě kanál, těch videí tady má dost. Má to dokonce rozdělené i do určitých playlistů. Kanály tady zatím žádné nemá, tady jsou nějaké diskuze, takže očividně tady nějaká diskuze běží. Nějaké ty informace samozřejmě, ty mě hodně potěšily, je to fakt krásně zpracované. Tady samozřejmě ten count, což je super. Jo, za mě kanál určitě super, fakt jako. Tenhle kanál si rozhodně zaslouží hodnocení 10 z 10 a přeji ti do budoucna všechno nejlepší, aby se ti hlavně dařilo, aby se tohle číslo nejlépe i z 20 násobilo, takže good luck a my jdeme dál. Tesix.cz, 4 odběratele, 6 zhlédnutí před 3 týdny, hádám, že tohle je nově udělaný kanál. Před měsícem, nice. No, hele. Budu k tobě upřímný. Podle mě to je tak, že ty jsi to zkusil a vyšlo ti to, což u mě je mnohem větší šance, že ti to vyjde, což je samozřejmě fajn, že jo. Ale řeknu ti, že jedním videem, co tady mám hodnotit, grafika žádná, ani banner tu nemáš, máš tady jenom logo. Přidej si banner, logo, nejlépe to nějak zesynchronizuje, by to bylo stejné, ty náhledovky vylepšit, více videí a možná, že si ti poštěstí. Tady za mě, aspoň za tu snahu, dáme 2 z 10 a to jsme hodni, jo, takže určitě nějaké zlepšení tam zkus a myslím si, že do budoucna by to mohlo mít i 500 čísel, co ty na to. Jdeme dál. Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KTigress, který máte v popisku videa, a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super Fleshcraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však fanda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Lidl Mirek, když jsem to jméno četl poprvé, tak jsem si fakt myslel, že to budou videa z Lidlu, jak třeba nakupuje mlíko nebo něco takového. Ono ale ne. Banner vůbec nesouhlasí s logem a už vůbec ne se jménem. Jednoduchost tam ale je, takže kdyby se jmenoval prostě Ryb Mirek, což... No je to blbý, no. Co tě na to mám říct? Jako, asi bych to trošičku pozměnil, buď to jméno, nebo tu zkratku nějak dát, jakože by bylo jméno, které by se skládalo z těchto 3 písmen, což si myslím, že by bylo super, ale bylo by to zase v rozporu s originální zkratkou RIP, což je vlastně odpočívej v pokoji v překladu, že jo, trochu zkus zapracovat. Náhledovky videa jsou super, jo, i ty střihy v pohodě, ale jméno, banner a logo, takže za tohle ti dám 5 z 10, jo, a zkus to do příště zlepšit a myslím si, že kanál by mohl mít do budoucna mnohem více čísel, než má aktuálně teď. Každopádně za mě si myslím, že zatím v pohodě, ale říkám, trošku si to tady rozporuje a to není úplně nejlepší, ok? Tak jo. Vortex CS.
proto něco z Counter-Strike, jakože Counter-Strike, CS. Vortex samozřejmě se snaží, ok? Snaží se, má tady pár videí, tohle je taky kanál, který tuším, ano, vznikl nedávno. Takže zatím se snažím, musím říct, že jako v pohodě ty videjka v klidu, takže nějaké ty fragmovíčka tady můžeme v budoucnu i očekávat nějaké lepší. Změň si prostě logo s banerem, já vím, že ti to sedí, ale zkus to nějak ještě zesynchronizovat, aby šlo poznat, že to je z Counter-Strike, což ano, tady jako je vypo, ale zkus to jméno, když takhle to máš, dej si tady Vortex a potom si dej nějak ten Counter-Strike a myslím si, že to bude úplně v pohodě. Ale za mě za tu snahu 7 z 10, protože tenhle kanál má potenciál do budoucna mít i více views. Ale uvidíme, zatím to necháme teda takhle. Ale nemůžu takhle nic vytknout, fakt akorát to jméno si pozměň na tom banneru, jo, na tom logu a můžeš to nechat tak. Takže asi dá. Co víc k tomu dodat jako? Asi nic, že? A jako posledního tady máme pana Wolfíka. Pan Wolfík má jedno odběratele, 8 zhlédnutí a něco mi říká, že zase je to před pár dnama, že jo? Tak před měsícem, okej. Okay. Hochu. V tomhle díle ses objevil jenom proto, aby tady prostě, já nevím, já nechci, aby to zase vyznělo úplně jako nějak blbě. Ale ty ses mi tady objevil doslova, aby tady byli lidi. Jako u mě na kanál se dostane fakt hodně lidí, tady je velká pravděpodobnost, že ten člověk v hodnocení bude. Ale zase zneužívat toho, budu hodnej, 2 z 10 za snahu, ale lidi, když fakt nic na tom kanále, já v budoucnu, až tady bude víc a víc lidí, já to budu třídit, jakmile tam nikdo nic nebude automaticky padat, ok? Buď to fakt chcete ten YouTube dělat, nebo to prostě zkoušíte, abyste si mohli s kamarádama si říkat, hele, já jsem byl toho a já jsem byl toho, já taky můžu říct a hele, Huňač na mě udělal reakci. A co? On mi akorát řekl, jak to mám dělat, protože já to třeba s YouTubem, zatím to bude jako zábavu, ale do budoucna bych to mohl začít brát vážně, protože ten kanál mi začíná celkem růst a to bych řekl, že celkem i rychle, na to, kolik mám odběratelů v poměru se zhlédnutíma. A pokud by se můj kanál chytl, tak samozřejmě budu do toho dávat všechno. Tvůj kanál do toho zatím nedává vůbec nic, takže jako říkám 2 z 10 a seš jako rád. Asi tak ti to řeknu. Tohle by bylo z tohle hodnocení kanálu vše. Doufám, že jsem tímto nikoho neurazil, že jsem novým tvůrcům naopak pomohl se trošičku zase vyšplhat o pár stupínků výš a vylepšit tak svou tvorbu. Každopádně my se v dalším videu hodnocení kanálu uvidíme příští měsíc a to by bylo z tohoto hodnocení kanálu vše. Takže jo lidi, mějte se a ve zdraví. Čus.